Druhý a třetí příklad z toho cvičení věnovaných křivkovým integrálům jsou spíš tak, aby si člověk ověřil, že s jistotou umí počítat křivkový integrály druhého druhu, že dokáže provést tu posloupnost těch kroků. Takže ještě jednou máme zadaný vektorový pole a křivku. Křivka je zadaná svými parametrickými rovnicemi a máme v součástí zadání meze pro parametr, který definuje počáteční a koncový bod. A když počítáme tady tento křivkový integrál, což se dá v souřadnicích zapsat takhle, první komponenta toho vektorového pole dx plus druhá komponenta toho vektorového pole dy, tak musíme vlastně najít nejdřív k té křivce, jo, to je t na druhou, tak musíme najít derivováním podle parametru tečnou křivku, potom rovnice té křivky musíme dosadit do toho vektorového pole, čili první komponentu, to x, umocňujeme na druhou a potom tu první a druhou komponentu sčítáme t plus t na druhou. To bude to vektorový pole podél té křivky. Když vynásobíme skalárně jako dva vektory, tady ten tečný vektor a tu sílu podél křivky, tak budeme mít nějaký ten celkový příspěvek k té, nebo okamžitý příspěvek k té celkové práci a tady toto zintegrujeme v těch zadaných mezích, které v tom mém případě byly od 0 do 1, už klasickým Riemannovým integrálem, čili tady se integruje mocninná funkce, integrál z t na třetí je t na čtvrtou lomeno 4, proti té dvojice se to zkrátí, je to už záležitost vlastně rychlého výpočtu. Jo? A tady je to stejný, zase jenom, aby si to člověk osahal s jinýma funkcema. Jo? Vektorový pole je 2y a x na druhou y, křivka je t a t na třetí. To znamená, že 2y, když za y dosazujeme t na třetí, tak bude 2t na třetí. A x na druhou y, za x dosazujeme t, čili máme t na druhou krát a y je t na třetí. T na druhou krát t na třetí, to znamená t na pátou. Tak to bude vypadat vyjádření té křivky podél toho, vyjádření toho vektorového pole podél té křivky. Směr té křivky, čili tečný vektor, ten určíme derivováním toho zadaného předpisu. Tady máme t a t na třetí, derivace toho je 1 a 3t na druhou. Jestli používáme tu i notaci nebo uspořádaný dvojice, tak každý používejte, co se vám víc líbí. A potom, když tady tyto vektory skalárně vynásobíme, to znamená první komponenty spolu, druhý komponenty spolu a ty součiny se sečtou. Jo, první komponenty jsou spolu vynásobeny, druhý komponenty jsou spolu vynásobeny a ty součiny se sčítají, tak máme ten okamžitý příspěvek té celkové práci. No a když všechny ty okamžitý příspěvky nasčítáme spojitě, to znamená integrálem v těch zadaných mezích, tak budeme mít celkovou hodnotu pro ten křivkový integrál druhého druhu. Takže projděte si ten příklad třeba ještě jednou, zkuste si to napsat na papír, nebo já sem ještě vložím příklady, kde si to můžete zkusit na nečisto v prostředí podobnému webworku, ale bez nutnosti se logovat a bez toho, že by byl zaznamenáván váš výsledek. Když si to zkusíte, tak člověk získá jistotu a bude se moct líp soustředit na to, k čemu mě ten integrál druhého druhu vlastně je a jak já ho využiju.